Halo lidi, teď to bude takový menší vlog spojený s čeho jste si psali, takže to bude výška, trénink z kohoutu Molly a mě to se Secretem, takže jdu si připravit Secret a potřeba s ním půjdu na vycházku, protože ještě není obsedlý a dneska si možná na něj poprvé sednu. Takže už jsem vyšla ven, my jsme si psali jako o výšku, ale já ho potřebuji pro vědra, takže to bude vycházka, mám jenom takhle na vodítku. Tak a půjdeme někam, krásně takový od slunce. U koho to Molly taky vyjde asi vlog, nebo mi to tak říkala, je taky bude natáčet, ale až z tréninku, takže se na to můžete těšit. Ten trénink bude asi nejspíš jízdárny, ale možná to bude i z haly, takže uvidíme. Jak se bude zima nebo teplo, tak je tak normálně, takže kdybych to ještě zvládla venku, ale uvidíme, jak bude za chvilku. Vítání, tak jsem se dám ještě dva koníky a půjdeme pasat nějaký překážky. Natáčím na svůj vlog, takže jako vy... Aha, trkla! Protože ještě nejobsedlejší, nebo... Co? Zloučím. Takže uvidíme se u dalšího videa, který bude asi přesávání mých obíků. Takže ahojte!